Ten mám 3, jo, začal film. Jo. Myslím, že bude stačit jeden. Kolik stojí ten tady to počkovat? No, jeden náboj stojí 4,50. Blíž mě najdu. Verčo, běž trošku dopředu, bo já tě potom nemám v záběru. Běž trošku dopředu, Verčo. Dopředu! No dobré. Ještě úplně k terču. Verčo, se bojím! Neboj se toho, pomaličku, ještě. To nemusíš mít ty sluchátka ve těle. Tak ona se... To Verča, hlavně si nejbej moc s tím. Vidíš tam vlastně teď? Jo, teď jo. Jo, no, bílý teď. Nestřílej! Nestřílej. Můžu se tam jít podívat? No, Verča, porož to. Ale pohoda. Poznáš. Byl jako blázen. Ty viděl.